We are so excited. My jsme tak nadšení. You guys look good. Vy jste úžasní. Are you ready for something good? Jste připravení na něco skvělého? Something great. Něco úžasného. The diamonds that are here that were up here this morning and more that will be on today. Diamanti, kteří tady byli ráno a celá škála speakerů během celého dne. Your leadership. Ten váš leadership. Ron Ball, who we always love to hear from. Ron Ball, který je vždycky úžasný. He's got a couple of special messages today and tomorrow. Má pro vás pár speciálních vzkazů dneska a zítra. To have the head of Amway Europe here with us today, Leszek, is an honor. A máme tady šéfa MV Evropa Leška a je to pro nás obrovskou ctí. Some of you may not know Leszek, he's been in charge in the East for a while and then vice president in Europe and now he's runs it all. Někteří z vás už Leška znáte, protože nějakou dobu měl na starost východ Evropy, pak byl viceprezident a teď je šéf celý Evropy MV. And of course, executive diamonds Bert and Jackie Gulick. A samozřejmě ředitelští diamanti Bert a Jackie Gulick. What a day! Jaký úžasný den! We know you're going to be just as energized tonight at 11 or 12 as you are this morning, right? A budete nadšení a zapálení během celého dne až do 11 stejně jako ráno. I know it's so great to look at such a diverse group of people, entrepreneurs from so many different places. Je úžasný vidět tak obrovskou skupinu podnikatelů z tolika různých míst. Isn't it nice to have excess here? To je úžasný, že tady můžeme mít excess. I just spent several trips down in Latin America and they're just got it, but they don't got it. Teď jsme měli cestu po Latinské Americe a oni už ho tam měli mít, ale ještě ho tam nemají. How many remember when excess came in here and you had it and then you didn't have it? Kolik z vás si pamatuje tu situaci, která byla tady? Vy jste ho měli, ale neměli. They're in that time right now where they had it, but now they don't have it. A to úplně sami probíhá tam, že oni ho mají, ale už ho nemají. So Amway's still learning in the demand that we have for this product. Takže Amway se pořád učí, jak dokážeme roztočit tyhle ty výrobky. We want to keep making that challenge for them. My jim chceme dát výzvu tímhletím. That's our job. To je naše práce. But hey, welcome you guys. We got people from all different nations here in Europe. Ale chtěl bych vás tady přivítat, protože tady máme lidi různých národností z celé Evropy. You know, if you're here today, I'm guessing there's a reason you're here today, because there's something you're looking for. Když jste tady dneska, tak já jsem přesvědčený, že máte nějaký důvod, že jste tady dneska, že jste tady, protože jste si pro něco přijeli. You know, we're all looking for something. Protože my všichni jsme tady pro něco, nebo něco hledáme. I was just reading out of a book. I'm just going to read a paragraph to you. A já teď čtu knihu a přečtu vám tady jeden odstavec. This was a book from one of my father's favorite authors, W. Clement Stone. A tohle je kniha od jednoho ze spisovatelů, který je oblíbený u Dextra a jmenuje se Clement Stone. Very old book. Hodně stará kniha. But anyways, you may not have the book here, it doesn't matter. If you're hungry enough, maybe you'll find the book some way. Vy tady tu knihu nemáte, ale to nevadí, protože pokud budete dostatečně hladoví, tak si tu knihu někde najdete. It's called The Success System That Never Fails. Ta kniha se jmenuje Úspěchy nikdy neprohrávaj. And what it starts out is that we all need to understand that everybody wants something. A to, co tam Clement Stone říká, že každý něco chce. Right, we're here today because we want something more. A my jsme tady dneska, protože chceme něco víc. More than what we have. Víc než máme. I don't know if that's you, but I know that's me. Já nevím, jestli to tak máte vy, ale já vím, že já to mám. And I think that we all can relate to that. A všichni se s tím musíme nějak popasovat. What's exciting is that we have a business that can deliver that. Ale co je úžasný nebo co je vzrušující, že máme business, který nám s tím pomůže. But here it is. It says no matter what it is. A on tam píše bez ohledu na to, co to je. Money, peníze, position, pozice, prestige, prestiž, some special achievement, nějaký speciální dosažení, dosahování, the opportunity to be of service to our fellow man, příležitost být služebníkem, anebo následovat, love, a happy marriage, láska nebo šťastný manželství, a happy home, šťastný domov. Everybody yearns for some kind of fulfillment. Každý z vás kouká po něčem, co by chtěl doplnit. Success in some form.
úspěch má určitou formuli. To be happy, to be healthy, být šťastný, být zdravý, to be wealthy, být bohatý, to experience the true riches of life. A vlastně zakusit to bohatství života. Those are the universal desires. A tohle jsou univerzální touhy a vášně. These are inner urges. To je něco, co je urgentní. To inspire us to action. Něco, co je v nás, co nás inspiruje k akci. Right, and so how many of you guys want something more than where you're at right now? Kdo z vás chce něco víc, než teď máte? Right, we have a business that can deliver that. A my máme business, který nás k tomu může dovést. And my dad always talked about this, that the question is, first, find what you want, but then you got to determine how bad you want it. Můj táta vždycky o tom mluví, nejdřív je potřeba zjistit, co chcete, a pak je potřeba zjistit, jak moc to chcete. Right, my dad would say, under two conditions, you can have whatever you want. Táta vždycky říká, že jsou dvě podmínky, abyste mohli mít všechno, co chcete. Number one is if you want it bad enough. A ta podmínka číslo jedna, že to chcete dostatečně hodně. It's one thing to want something, it's another thing entirely to want it bad enough. Tak jedna věc, že něco chcete, ale ta druhá je, že to chcete hrozně moc, nebo dostatečně moc. And the second thing was, are you willing to help enough other people get what they want? A ta druhá podmínka je, abyste byli ochotni pomoct dostatečnému množství lidí dosáhnout to, co oni chtějí, a pak vy budete mít to, co vy chcete. Right, and if you got those two things, there's no limit. A když máte tyhle ty dvě věci, tak není žádný omezení. We have, look at this circle, it's a business development program. A teď se podívejme na tohle kolo, který představuje ten program obchodního růstu nebo rozvíjení. We're all about development in this organization. Všechno tady je vlastně v budování v této organizaci. Right, we have a system we refer to some as the Edge Entrepreneurial Development Group. My máme systém a ta zkratka je Edge, to znamená skupina podnikatelů, kteří budujou, rostou. It's all about develop. We want to help people to develop obviously in their finances. A většina lidí chce vybudovat oblast financí. Develop a business. Vybudovat oblast biznesu. Develop personally, family, relationally. Vybudovat svoji osobnost, rodinu, vztahy. Emotional. Emočně vyrůst. Spiritual. Duchovně vyrůst. We're all about progress. Všichni jsme vlastně v tom růstu, procesu. Right, and so we have, if you want a better lifestyle, this business can develop it when you develop a business. Pokud chcete lepší životní styl, tak tím, že vybudujete ten biznis, tak budete mít i lepší život. When you make this business your lifestyle, it will produce a good lifestyle. Když vybudujete ten biznis, tak on vám vyprodukuje lepší životní styl. You know, what does that mean? That means that when you take the time to integrate this business into your daily life. A veme to nějaký čas, ale chce to vlastně zaintegrovat ten váš biznis do vašeho každodenního života. To make it part of your daily habits, your daily living. Aby se to stalo součástí vašich denních zvyků, každodenního života. Right, and so we have a system for that. A máme na to systém. We talk about the power of business ownership, why it makes sense to be in business for yourself. My mluvíme hodně často o tom vlastnictví podnikání, proč je tak důležitý a nezbytný mít svůj vlastní biznis. Right, to have more control, to have more of what you want. Abyste měli větší kontrolu nad tím, co chcete. Why it makes sense to move from the E quadrant into the B quadrant. Proč je tak důležitý se přesunout z kvadrantu zaměstnance Z do kvadrantu majitel firmy M. I'm sure you're familiar with those four quadrants. Já jsem přesvědčený, že všichni už jste slyšeli o těch čtyřech kvadrantech. Fortune magazine said those people on the right side of the quadrant in the B quadrant make 5 times on average of those in the E quadrant. V časopise Fortune popisovali, že ta část lidí na pravé straně v kvadrantu majitel biznisu vydělává 5x tolik než na levé straně v kvadrantu zaměstnanec. You want something more out of life, it makes sense automatically, you know you need to be in that quadrant. Takže pokud chcete v životě něco víc, tak to dává smysl, abyste se přesunuli do toho kvadrantu majitel firmy M. Right? Have you ever heard the saying that the rich keep getting richer? Už jste někdy slyšeli takový to, jak se říká, že bohatí pořád bohatnou? The middle class and the poor barely get by. I heard this saying over and over again.
A střední třída a chudí jen tak přežívají a jsou na tom hůř a hůř. And I've heard it a lot recently in the past couple of years, especially with this economic turmoil of a few years ago and people not recovering. A já o tom slýchám už hrozně dlouho a speciálně za poslední dobu, kdy byla taková ta ekonomická turbulence a lidi to začínají objevovat. The gap between the richer middle class poor gets bigger. Is that true? A ty nůžky nebo ta propast mezi bohatýma a chudýma se neustále zvětšuje. Je to pravda? I think that's true. The rich keep getting richer. Já si myslím, že je to pravda, že bohatí pořád bohatnou. Right? And Robert Kiyosaki talks about that. A Robert Kiyosaki o tomhle mluví. And so which quadrant do you want to be in? We have the opportunity to change our model. Doesn't matter what we've done up to this point. We can be in the right place at the right time when we decide. My máme tu úžasnou příležitost, že to můžeme změnit bez ohledu na to, odkud pocházíte, tak máte vliv na to, že se můžete přesunout na tu správnou stranu. Right, and so the biggest shift from that quadrant from the left to the right is right inside of here. That's the big shift. A ta největší změna nebo ten největší přesun z té levé strany kvadrantu na pravou musí být tady v hlavě. We have a phenomenal business. This business is a no-brainer, what I call it. It means it makes so much sense, it's a no-brainer. My máme skvělý business. Ten business je tak úžasný, že prostě je to jednoduchá věc, prostě to dává smysl. Sometimes it's not until you get in this business and you share this business enough that you realize out there in the world there's a lot of people that have no-brainers. A když se o ten business dělíte hodně často a děláte to pravidelně, tak přijdete na to, že velké množství lidí nepřemýšlí, nemá, jako kdyby nemělo mozek. And you realize that as an entrepreneur, sometimes it feels like you're by yourself, you're alone, you can't find other people that are think like you do, that are motivated like you are. A vy jako podnikatelé jste nadšení a jste motivovaní a někdy máte pocit, že nemůžete najít lidi, kteří přemýšlejí a jsou nadšení stejně jako vy. That believe like you do. A věří stejně jako vy. That have a vision and see it happening like you do. Mají vizi a tu víru stejně jako vy. Right, and it's like the story sometimes I share in a plan. Jako ten příběh, o který se občas dělím na plánu. Of the guy who called his wife to tell him he was on his way home from the office, way home from work. Je to o té manželce, která měla být doma, je v kanceláři. And he said, I'll be home in 15 minutes. A říká, budu doma za 15 minut. She said, okay, and hung up the phone. A ona říká, okay, a položí telefon. A few minutes later, she calls him back. A za pár minut ona mu volá zpátky. As he's on his way home on the interstate. A on měl být na cestě domů. And she said, honey, be very careful. I'm watching the news and there's a television camera from a helicopter. A ona říká, hele, dávej pozor na cestě, protože jsem se teď dívala na zprávy a tam byl pohled z helikoptéry. And I'm watching it on TV and there's some maniac going the wrong way on the highway. Be careful. A nějaký maniak je tam na dálnici a jede v protisměru, dávej pozor. And he said, honey, there's not just one of them, everybody is. A on jí odpovídá, ne jeden maniak, oni všichni se tak chovají. Right? Sometimes building this business, being an entrepreneur in life, you're going to feel like you're the only one. A někdy, když budujete tenhle ten business a přemýšlíte jako podnikatele, tak máte pocit, jako že vy jste ten jediný blázen. Until you find a few other maniacs like you. Do té doby, dokud nenajdete pár dalších maniaků stejných, jako jste vy. Yes. You got to decide that you're going to be a fanatic, you're going to be a maniac yourself. Vy se musíte rozhodnout, že budete fanatici, že budete maniaci. Vy se musíte sami rozhodnout. Jeff Bezos of Amazonu says that entrepreneurs have to be willing to do what they do and to be misunderstood for a very long period of time. Podnikatel musí dělat to, co je potřeba dělat, bez ohledu na to, že dlouhou dobu bude nepochopen tou většinou. Right? Jeff, can't remember, Facebook said that, you know, success is not a popularity contest. Ten chlápek z Facebooku říká, že tím, že budete úspěšní a půjdete k úspěchu, tak to nebude populární úplně pro všechny. You know, Mark Cuban, who's a famous entrepreneur and owns sports teams. Mark, jeden z nejznámějších podnikatelů, co se týče sportovních týmů. Right, he's on the Shark Tank show, if you've ever seen that. It's an American show, but gets sent over here, different places. To je v Americe, tady to možná neznáte. But he says that, you know, if everybody sees the opportunity that you see, what's the use? Ten vždycky říká,
pokud by všichni to v tom viděli, když vy to vidíte, tak co by to bylo za příležitost? Pokud by byli všichni nadšení z toho, co vy v tom vidíte, tak by v tom nebyla žádná příležitost. But we have a phenomenal opportunity, a phenomenal business. Ale my máme fenomenální příležitost, úžasný biznis. That will produce a phenomenal lifestyle. Který vám může přinést a vybudovat úžasný životní styl. The business works when we work the business. Ten biznis funguje, když my fungujeme v biznise. Right, when we're consistent and we're persistent. Když jsme vytrvalí a stálí. When we show up for our business every day. Když my se každý den ukážeme v tom svým vlastním biznise. Right, I remember hearing Rich DeVos talk about that. He said all that he and Jay did was they went to work every day. A já pamatuju, jak Rich DeVos o tom mluvil. Všechno, na čem to stojí, je každý den na tom pracovat. Right, we have a phenomenal business that today is bigger than any other business in the industry. Dneska ten náš biznis je větší než jakýkoliv jiný biznis v tomhle odvětví. Larger than the entire music industry. Tenhle biznis je větší než celý odvětví hudební show businessu. Larger than Facebook and Yahoo combined. Je větší než Facebook a Yahoo dohromady. Right, amazing, and it's unlimited. A je neomezený, to je úžasný. We have a great business development program to help you accomplish that because of a system we have. Máme úžasný systém podnikatelského osobního růstu díky tomu podpůrnému systému, který tady je. Have a pattern when you apply it consistently and persistently. Máte ten vzorec, který pravidelně můžete používat k práci. Right, we just want to help everybody initially feel that they belong here. My chceme, aby každý z vás se cítil, že na to má, že prostě je součástí. You know that you belong on this team, that you're in the right place at the right time. Protože když jste součástí toho týmu, tak jste ve správnou chvíli na správném místě. With the right team, the right people, going in the right direction. S správným týmem, se správnýma lidma, kteří jdou správným směrem. So you can accomplish your great boom ahead. Takže vy můžete dosáhnout to úžasné, co chcete. But inside of that, if we want to develop a great lifestyle and a great business. Ale pokud chcete dosáhnout nebo vybudovat velký biznis a dosáhnout úžasného životního stylu, we gotta develop us. Tak musíme vybudovat nejdřív sami sebe. Professional development. Ten profesionální růst. Right? And like all of you do today, you look sharp. A to je to, jak dneska všichni vypadáte. Vypadáte skvěle, vypadáte jako profesionálové. You look so handsome, you look so beautiful. Vypadáte krásně, vypadáte seriózně. You'll dress so nice. Vaše oblečení je krásný. You know, and that's what we pay attention to is how we develop personally, think better, think smarter, think more like a business owner, become a professional. A je potřeba, aby jsme si dávali pozor na to, jak přemýšlíme vevnitř a aby jsme vypadali lépe, aby jsme vypadali profesionálně. Right, because we are going to attract who we are. Protože my chceme udělat dojem tím, kdo jsme. Right, people that we relate to, that we connect to, that think like us, that have confidence. Chceme, když se bavíme s lidma, aby jsme měli správný sebevědomí, aby jsme se cítili dobře. So to attract others, to influence others, we've got to develop professionally. Aby jsme byli přitažliví pro ostatní, aby jsme prostě přitahovali, aby jsme rostli. To lead others. Aby jsme vedli. Right, and that's developing confidence in what you're doing. A to je to, co vlastně vybuduje to sebevědomí v nás a to vybuduje to, co děláme. When you're a professional, you have confidence. Když jste profesionálové, tak máte to správné sebevědomí. A professional is somebody who looks at it and treats it like a professional. Totiž profesionál je někdo, kdo vypadá jako profesionál a kdo sám sebe bere jako profesionála. Right, so we have to be professionals at what we do. Takže my musíme být profesionálové v tom, co děláme. You can just be around a professional in anything and you recognize they're on their game, they're sharp. Protože když jste v prostředí profesionálu, tak máte pocit, že jste ve hře, protože všichni vypadají skvěle. How do you develop that kind of confidence? A jak si dokážete vybudovat to správné sebevědomí? Confidence doesn't come from winning. Sebevědomí nepřichází z výhry. Right? Confidence doesn't come from breaking platinums. To sebevědomí nepřichází s tím, že dosáhnete úrovně platiny. Confidence comes from doing what it takes to win. To sebevědomí přichází z toho, že děláte to, co je potřeba dělat, abyste vyhráli. Not actually the act of winning, but the actions it takes to win. Ne ten akt té výhry, ale ta aktivita, která vede k té výhře. Right, that's when we feel good about ourselves, when we know we're doing what others aren't willing to do to get where we want to go.
To je to, co nám dává ten dobrý pocit, to sebevědomí, když děláme to, co je potřeba a co ostatní nejsou ochotní udělat, a tím, že to děláme, tak směřujeme tam, kam chceme být. Of course we get confidence from the amazing company that backs us up, the Amway Corporation. Samozřejmě máme správný sebevědomí z firmy, která nám kryje záda, Amway Corporation. From being connected to the Jaeger team and your upline, who are the best at what they do. Máte to sebevědomí z toho, že jste napojeni na Jaegerův tým, na vaše upliny, na ten nejlepší tým. Right, the power of who we partner with is everything. That's what leverages. To, že jste partneři všech těch úžasných podpůrných systémů, tak to navyšuje to sebevědomí, to je ta páka. The term leverage is what allows us to accomplish great things when we don't have everything ourselves. A to je to, co nám pomáhá a navyšuje tu naši aktivitu a dosažení úspěchu, když nemáme všechno to, co potřebujeme, aby jsme uspěli. To get the maximum results from whatever we put in, whatever we invest of our time, of our talent. Aby jsme měli maximální výsledky z toho času a z toho úsilí, který do toho investujeme. I love studying people that are professionals. Já miluju trávit čas s lidma, kteří vypadají jako profesionálové. Because it's a decision. Protože to je věc rozhodnutí. How you treat your business, how you present, how you project yourself. Jak berete nebo jak respektujete svůj biznis, jak k tomu přistupujete. And that's based on action and action and action. A všechno to je postavené na aktivitě, na aktivitě, na aktivitě. We are our habits. We are what we do daily. My všichni jsme vlastně výsledkem našich zvyků, toho, co děláme každý den. And our confidence comes from what we're willing to do daily to move our business, our team. A to naše sebevědomí přichází z toho, co děláme každý den pro náš biznis, pro náš tým, aby to rostlo. Mike Murdoch says daily discipline determines destinies. A tohle je denní disciplína vám určuje osud. Right. So we develop professionally, but then really comes down at the core of things, we go one level inside and that's personal development. A to, co je uprostřed toho kruhu, tak je ten osobní růst. Where we develop ourselves on the inside. To, jak budujeme sami sebe zevnitř. I've heard that if you don't go inside, if you don't go within, that you'll most certainly go without. A už jste asi někdy slyšeli o tom, že pokud to nejde nejdřív do vás dovnitř, tak nemá co vyjít z vás ven. That means that if we don't go inside to make the necessary changes to us. Takže to, co je nejdůležitější, aby to šlo dovnitř do nás a změnilo to nás. Then we're gonna go without reaching our potential. Protože bez toho nejsme schopni dosáhnout našeho potenciálu. You gotta believe in the power of your potential. Vy musíte věřit v neomezený možnosti vašeho potenciálu, tu sílu. And that's where we gotta do the work on the inside of us. A to je ta naše práce, kterou musíme dělat na sobě, vevnitř. To believe in ourselves. Věřit sami sobě. To believe it's possible to believe the great thing can happen. Věřit, že je to možný, věřit, že skvělé věci se stanou. To be positive in a world where there's people that are negative all around us. Být pozitivní v tom světě, kde spousta lidí kolem nás jsou negativní. Right, some people are so negative they can light up a room by walking out of it. Někteří lidi jsou tak negativní, že když odejdou z místnosti, tak se tam rozsvítí. You know some people like that? Znáte nějaký takový lidi? We got to make sure that's not us. Ale měli bychom se ujistit, že my to nejsme. Right, to be positive, to have a positive approach to life, a positive approach to problem solving. Být pozitivní, mít pozitivní přístup k životu, mít pozitivní přístup k situacím, které se nám v životě dějou. Right, some people are so negative that they walked into a dark room they would develop. Někteří lidi jsou tak negativní, že když by byli sami v tmavé místnosti, tak se vyvolají. Part of developing that thinking is not worrying about what other people think. A velká část toho osobního růstu je přestat si dělat starosti s tím, co si myslí ostatní. Right. But one of the things that Cecile has said that she's learned, I heard her say it not too long ago from the Jaegers, being around the Jaegers the last many years we've been married. A to, co nedávno mi říkala Cecile, co se naučila vlastně díky tomu, že posledních pár let je součástí Jaegerovy rodiny od té doby, co jsme se vzali. She said there's two things, but I only actually remember one. Ona mi říkala dvě věci, které se naučila, ale já si pamatuju jednu. Is that they don't care what other people think. Že si vůbec nedělá starosti z toho, co si myslí ostatní lidi. That doesn't mean we don't care about other people. We care about people, but we don't let other people's opinions and what they think affect ours.
To není, že by nám to bylo úplně jedno a že by na tom nezáleželo, ale nenecháme tím ovlivňovat svoje vlastní myšlení názorama druhých lidí. Right, I think about the story that when my dad was just starting building the business up in Rome, New York. Já si pamatuju příběh, když můj táta začínal budovat biznis v tom malém městečku Rome, New York. They had 4 kids already and a 5th one on the way. Už měli 4 děti a pátý na cestě. Right, he was working a job. He didn't have a lot of time to build his business and then anything else. On pracoval hodně v práci, takže neměl moc času na to, aby budoval biznis nebo dělal cokoliv navíc. He had to make this business a complete priority. On musel udělat tenhle biznis jako totální prioritu. So one of the things he decided to do this, he had to give up some other things. Takže to, co se musel rozhodnout udělat, že se vzdá nějakých dalších věcí nebo jiných věcí. One of the things he didn't do was he stopped mowing the grass. Jedna z věcí, kterou přestal dělat, že přestal sekat trávu. And you know, living in a neighborhood and not mowing your grass, you tend not to make friends that way. A když žijete v sousedství a přestanete sekat trávu, tak nemáte moc kamarádů z vašich sousedů. Right, and for a couple of years he didn't mow his grass. It was up here. Během několika let prostě ta tráva vyrostla do téhle výšky, protože se jí ani nedotknu. So he didn't care what his neighbors and other people thought and takže on si nedělal starosti z toho, co si o něm myslí sousedi a lidi kolem. But because of that, he's never had to mow the grass ever again. Od té doby už nikdy nemusí sekat trávu. Right? Or a lot of other things ever again. A spousta dalších věcí by se k tomu dalo přirovnat. Right? Today, you know, they have probably 5-10 full-time people that take care of their lawn. A dneska má asi 5-10 lidí, kteří mají na starost tyhle záležitosti. Right, in different houses they have just to make sure that it looks good. So, you know, they don't have grass this high anymore. A těch 50 lidí v těch různých domech, co Dexter's Birdy mají, se starají o to, aby ta tráva už nevypadala takhle. So you have to give up some things to be able to get some things. Takže musíte se něčeho vzdát, abyste něco dostali. He also was able to give up a boss. A taky je dobrý, nebo vyzývám vás k tomu, abyste se vzdali vlastního šéfa. So you got to give up some things to give up some things. Takže je potřeba se něčeho vzdát, abyste něco dostali. I love the thinking of my dad and teaching that everything is a trade-off. Life is a trade-off. You trade one thing for something else. Dexter vždycky učí a to, co se mi na něm líbí, nebo to, co se mi líbilo, že vždycky se něčeho vzdáte a za to něco dostanete. If you want your freedom, if you want more life, what are you willing to trade in order to get it? Pokud chcete svobodu, pokud chcete lepší život, co jste ochotní obětovat nebo investovat za to, abyste to dostali? Developing personally means that we start to have a dream, we start to have a vision for what our life can be, our family's life can be. Ten osobní růst zevnitř, to je o tom, že musíme začít snít, mít sny, jaký život bychom chtěli žít, jaký životní styl bychom chtěli mít. Right, maybe we can be a person of significance, maybe we can affect other people positively. Možná, že my chceme být úžasní lidi, že my chceme mít pozitivní vliv na lidi kolem. And you have goals. You start to set goals that propel you forward. A je potřeba si začít stanovovat cíle, mít cíle, které vás budou vést dopředu. You start to have positive expectations about your future. Je potřeba začít mít pozitivní očekávání, co se týče vaší budoucnosti. When you speak positively, when you have positive expectations. Když mluvíte pozitivně, tak máte pozitivní očekávání. When you set goals and you go after those goals. Když si stanovíte cíle a jdete po těch cílech. It's like throwing a rope to the next mountain. To je jako hodit to za další kopec. Then you can pull yourself there. A je potřeba pak nahodit lano za další kopec a vylézt ten kopec, další cíl. You know, if we don't have goals, we're not going to impact ourselves and other people. Protože když si nestanovíte ten cíl, tak to nemá žádný vliv na vás zevnitř a neovlivníte pozitivně ani další lidi. I love the story someone we had here a couple years ago. Anna Kim, Crown Ambassador, before she passed away. Já miluju ten příběh, který jsem slyšel před pár lety od Anny Kim, od úžasný Crown Ambassador předtím, než zemřela. She had a goal when she was building the business, starting out to bring a whole bus to a convention that was 12-16 hours away. A ona si stanovila cíl, že přiveze celý autobus lidí na seminář, který byl 12-16 hodin daleko. Right, and she had accomplished it. She missed it a couple times, but she let us know she accomplished it this time. A ona to nedosáhla. But yet, the night before, she had some people that canceled. Nebo ona to dosáhla, ale ten večer před seminářem pár lidí to zrušilo. I know that's never happened to you. Já vím, že vám se to nikdy nestalo. But she made the decision to make sure she went back out there. She filled the bus up because she wanted to accomplish that goal.
Ale ona měla ten cíl a rozhodla se, že to prostě zvládne, že naplní ten autobus a přiveze ho sebou. Right, she made some phone calls. She was one short. Udělala nějaký telefonáty. So the next morning, the day of the convention, before they leave that morning, she went out and met somebody. Takže ještě předtím ráno, než ten autobus měl odjíždět, tak se ještě s někým potkala. Met somebody brand new, got them to go an hour later, got them to go to the convention 12-16 hours away. Takže ještě ráno někoho chytila, s někým se potkala, naložila ho do toho autobusu, který jel 12 hodin na ten seminář. Now, that tells the story that when you have a vision so strong that you have to accomplish it, what you really can do. A to je to, co vám říká, že když ta vaše vize a ten cíl je tak silný, tak uděláte cokoliv pro to, abyste to dosáhli, abyste to udělali. And it doesn't matter where you're at any given time is that there's magic in the last 2 minutes of a game. A je úplně jedno, kolik na to máte času, protože to je někdy to kouzlo posledních 2 minut. Sometimes you can accomplish more than you did in the whole rest of the game. Někdy dokážete dosáhnout na tu poslední chvíli víc než během celé ty doby předtím. But the other part of the story, the message to the story. Ale další část toho příběhu nebo vzkazu z toho příběhu. Few years later, few years ago. O pár let později, o pár let potom. We introduced that person. On a Jaeger stage is a brand new diamond that she invited that day to go on the. Tak my jsme oceňovali toho člověka jako novýho diamanta na Jaegerově pódiu, toho, kterýho ona na poslední chvíli ráno vzala do autobusu. If we don't have goals that we're driven by, we're not going to impact others who are going to impact others. Protože pokud my nemáme cíle, které jsme si stanovili, tak nedokážeme ovlivnit jiný, který budou mít vliv na další. Right, I can see. So many people I've seen today and yesterday and will see today that their lives have been transformed. Já jsem viděl spousta lidí včera, dneska a vidím lidi, kterým se ten život mění, postupně prochází transformací. Because they've developed personally, because they've had a vision to develop a business and develop a lifestyle. Protože oni rostou, co se týče osobnosti, co se týče biznesu, takže se jim zlepšuje životní styl, roste jim biznis. Right? People that couldn't talk to people before. Lidi, s kterýma se daleko líp mluví teďkom než předtím. People couldn't look people in the eye. Vidíte to těm lidem v očích, když s nima mluvíte. Develop the confidence, develop because they had a dream and a vision. Lidi, kteří vybudovali to sebevědomí díky tomu, že mají ten sen, že mají tu vizi. Right, so it's develop our thinking, our passion. Vybudovali to svoje myšlení, tu svoji vášeň. Right, and so there's 5 things that'll stop you. You don't want to. I'm going to leave you with this note. A je 5 věcí, které vás můžou zastavit a s těma se s váma rozloučí. Right, and this isn't my own notes. This came out of from Robert Kiyosaki. A tohle jsou věci, které mám od Roberta Kiyosakiho. That number 1, fear. Číslo 1, strach. Most people are held back, controlled and dominated because of fears we have. Spousta lidí jsou konsternovaní díky tomu, že mají strach. Fear of talking to people. Strach z toho mluvit s lidma. Fear of meeting people. Strach z toho potkávat se s lidma. Fear of being embarrassed. Strach z toho, že se budou stydět. Fear of being rejected. Strach z odmítnutí. Fear of failure. Strach z prohry. 90% of things that people fear never happen. Ale 90% věcí, z kterých lidi mají strach, se nikdy nestanou. But that controls the results, 90% of the results they get in life. Ale to je schopno kontrolovat 90% výsledků, který oni v životě dosáhnou. You gotta act, you can't be paralyzed by fear. Je potřeba začít dělat něco pro to, abyste nebyli paralyzovaní strachem. As you take action, the fear disappears. Protože když půjdete do akce, tak to bude likvidovat strach. 2 is cynicism. That's kind of an attitude that you think bad things are going to happen. Druhý je v podstatě negativní očekávání. Když přemýšlíte způsobem, že se to nepovede, že špatné věci se stanou. That business won't work. Ten business nebude fungovat. Or that business won't work for me. Nebo tenhle business nebude fungovat pro mě. A kind of an attitude that the sky is falling. Postoj, že celý svět je proti vám. The third thing is laziness. A třetí věc je lenost. The lack of the ability to get yourself in motion. Nedostatek té schopnosti se dát do akce. Which also connects to the next one, which is bad habits. A to vlastně je propojený s tou čtvrtou věcí, což jsou špatné návyky, špatné zvyky.
We've got to not just stop bad habits, we've got to replace them with positive habits. Způsob, jak se zbavit těch špatných návyků, je nahradit je těma správnýma, dobrýma návykama. Just like we learn to replace our products that don't produce PV and profit for us, we replace the bad habits we have with positive producing habits. Je to stejný, jako musíme nahradit ty negativní výrobky, z kterých nemáme body, z kterých nemáme profit, těma pozitivníma výrobkama, za který je bodová hodnota, z kterých máme profit, tak nahradit ty negativní zvyky těma pozitivníma zvykama. And the last thing, number five, is arrogance. A pátá věc, ta poslední, je arogance. It's a lot of terms for that, ego, ignorance. Takový to ego přehnaný a ignorance. Right? Maybe status. Možná nějaký status. You know, maybe fear of peer pressure and not being accepted. Možná strach z toho tlaku, že nebudete přijati ostatníma. Right? And so we've got to not let those things stand in our way. We've got to overcome and do the battle inside so we can win the battle outside. A tohle to jsou ty věci, které nás můžou vevnitř brzdit a je potřeba je překonat, je potřeba se změnit zevnitř, aby byly lepší výsledky naven. There's a lot of rewards that come from this business. Je spousta odměn, který vám tenhle ten business dá. We'll show you tonight, maybe we'll talk about that as the other speakers will. My vám ukážeme ještě některý z nich dneska večer, možná další speakři o tom budou mluvit. That makes living life so much fun. Který dělají život tak úžasný. When you have the finances. Když máte peníze. You know, you can have so much fun when you tak you můžete mít daleko více zábavy. To pay attention to the priorities like your family. Prostě užíváte si rodinu, než abyste si dělali starosti. But you'll find, I think, like the leaders on this stage, that the greatest benefit actually is who you become. Ale uvidíte a možná to uslyšíte i od dalších speakerů na podiu, že ta největší hodnota je to, jak se změníte vy sami, to, co se uděje u vás vevnitř. Right, because of who you've gone inside to make the changes, and that's the biggest reward is the changes you've made. Protože to, co dostanete dovnitř, abyste se změnili, tak to je ta největší odměna, která tady na vás čeká. Right? And so we want to help people belong, believe and become. My chceme pomoct lidem, aby uvěřili a aby se stali. You're going to hear a little bit either from Leszek, maybe some of the diamonds talk about this date coming up in the future. Možná uslyšíte od Leška a od pár dalších diamantů to, co nás čeká v budoucnosti. Amway 60th anniversary, 3 years away. 60 let výročí Amway za 3 roky ode dneška. I encourage you to set some goals. Já vás vyzývám, abyste si stanovili nějaký cíle. And decide to join the winners. You got enough time. A abyste se připojili k těm vítězům, máte na to dostatek času. To make the great things happen. Aby se skvělé věci staly. Right, we want you to have the attitude of expectation. My chceme, abyste měli ten správný duševní postoj pozitivního očekávání. And doing the work necessary. A udělat tu práci, která je nezbytná udělat. To join us in the great trips around the world. Abyste se mohli připojit k nám a cestovat po těch skvělých místech celým světem. We'll see you on the beaches of the world. Takže uvidíme se na plážích světa. We'll see you tonight. Uvidíme se večer. Thank you. Děkuju. Well. Dobře. My name is Scott Kuhn. Jmenuji se Scott Kuhn. Co-founder of XS Energy Drink. Spoluzakladatel XSK. I understand we're in Jaeger Nation. Já chápu, že tohle to je Jaeger organizace. Who's had an XS today? Kdo tady dneska má XS? Who's had an excess today? Kdo dneska má excess? Wow. Wow. Well, we're going to spend a short period of time today. Takže dneska spolu strávíme chvilku. Kind of get you a little bit up to speed on some of the things that are happening with excess. To, abychom se podělili o tom, co se právě děje s excessem. Like you've already heard before. Jak jste uslyšeli před chvilinkou. Everybody in the world is watching you. Každý na celém světě teďkon vás sleduje. You guys are doing things here that nobody else are doing around the world. Dámy a pánové, vy tady děláte věci, které nikdo jiný na celém světě zatím nedělá. And we wanted to thank you. A my bychom vám chtěli poděkovat. But share with you some of the exciting things that are happening around the world. A chtěli bychom se s váma podělit o nějaký nadšený věci, které se dějí po celém světě. With XS Energy Drinks. S XS Energy Drinkama.
So we have a slideshow that I wanted to share with you. Takže máme tady nějakou prezentačku, se kterou se chci s váma podělit. And I'm assuming if I push this button, tak, jakmile se pojde zmáčknout tenhle čudlík, tak to bude fungovat. So as you guys know, takže to, co jak vy víte, 14 years ago we launched XS in North America. 14 let tomu jedna zpátek, co jsme uvedli XS ve Severní Americe. And you know my business partner Dave Van Der Veen. A vy asi znáte mýho biznisového partnera Davida Van Der Veena. I know he's been over here a couple times. Já jsem slyšel, že tady byl párkrát přede mnou. Teaching you how to be a pirate. A učil vás, jak být pirát. Having some fun. Mít nějakou zábavu. But teaching you about what we do with XS. A jednak jste si užili zábavu, ale taky vás učil, jak se pracuje s XSem. When we launched, když jsme začali, vstoupili do biznesu. No, this is not my prom date. Ne, tohle to není z mých promocí. I found this picture when we were new platinums. Já jsem našel tuhletu fotku z doby, kdy jsme udělali úplně nový, jakoby platinový odznak v MV biznese. At 23 years old. Když jim bylo 23 let, tak udělali novou platinu. And over the last 14 years, a za poslední 14 let, today we have launched XS in 44 different markets around the world. Jsme uvedli XS ve 44 zemích po celém světě. The whole reason why I wanted to come share with you. A ten hlavní důležitý důvod, proč jsem sem přijel se s váma o něco podělit. Some of you guys are brand new. Někteří lidi jste tady absolutně noví. Some of you guys have been here a couple times. Někteří z vás už tady párkrát byli. And I want to encourage you that you made the right decision to be here. A to, co by jsem chtěl udělat, je pozbudit vás, že jste udělali to nejlepší rozhodnutí, že tady dneska jste. That's what leaders do. To je to, co lídři dělají. They come and learn. Oni přichází a učí se. You know, XS has always been about a lifestyle. Víte, XS je o tom mít to jako životní styl. It's not just a great drink. Už to není jenom úžasný nápoj. But it is a lifestyle brand. Ale je to značka životního stylu. Should I pose? I'm a little busy, but you know, go ahead. Takže we can pose, right? Dáme fotečku, tak aby vypadalo, že fakt makám. That's a photo bomb right here on jo, stage. Takže díky. But we're always about connecting your business. Ale my jsme na tom pracovali na tom, aby jsme spojili váš business. Being an entrepreneur. Byli podnikatelé. With the adventure. Spojení s dobrodružstvím. About running your own business. Jak mít svůj vlastní business. And so what we want to talk today and share with you. A o čem bychom dneska chtěli mluvit a podělit se s vámi o tom? I know in your market. Já vím, že ve vašem trhu, na vašem trhu. You got a handful of flavors. Máte různý druhy příchutí. But what I know. Ale to, co vím. More things are coming. Vím, že víc příchutí přijde, než tady máte. Every market is always a little different for excess energy drink. Jednotlivý trhy jsou různý pro XS-ko. In some markets we have different flavors. Na různých trzích máme různé příchutě. We have different kinds of products. Máme různý druhy produktů. We have snack foods. Máme takový ty pochutinky. And we are about to get ready. A jsme úplně nadšení a připravení. To be launching more things in your market. Aby jsme vám přidali víc produktů na vaše trhy. It's because you are growing. A je to proto, že vy rostete. And like you heard from Leszek. A tak, jak jsem slyšel od Leška. Everybody's watching what you're doing. Každý teďko na celém světě kouká, co vy děláte. When you grow. Když vy rostete. You get more flavors. Dostanete víc příchutí. You get more product. Dostanete víc produktů. And there's more opportunity. A je tu víc příležitostí. For you to take advantage of the brand. Abyste vzali výhody této značky. That XS is. O čem je XS? You heard Leszek talk about a concept called Revolution Next. Vy jste slyšeli od Leška, že tady mluvil o konceptu Revolution Next. And we're going to be talking a little bit about that. A my samozřejmě o tom budeme trošilinku mluvit. Because different markets do different things. Různý trhy mají různé věci. We do some special things in your market. My děláme speciální procesy a věci na vašich trzích. Like you heard, we are testing some things. Tak jak jste slyšeli, na vašem trhu právě testujeme něco. Whether it's a new product. Ať to jsou testování nových produktů. Whether it's a new application. Ať to jsou nové aplikace. Maybe it's a new magazine. Ať jsou to nový časopisy. And we have seen some success that is blowing everybody's mind. A to, co vidíme, je úspěch a nárůsty, které jsou ve všech hlavách nových lidí. The people back at the corporation. Lidi naspátek v korporaci.
are talking about you guys. Oni tam na MVP o vás mluvěj. So now it's time. Takže teď je čas. For us to show them. Aby jsme jim ukázali. What you're made of. Z čeho jsme vyrobení. Za co stojíme. You know, XS does a lot of fun things. Hele, víme, že XS jsou přináší spoustu zábavných věcí. The brand happens all over the world. Ty se dějou po celém světě. When we launched in different markets. Když jsme uváděli na různých trzích. People get very excited about what XS can do for their business. Tak lidi byli absolutně nadšení z toho, co XS může udělat pro jejich business. When we launched in Japan, když jsme to uvedli XS v Japonsku, that market was in a decline. Tak Japonsko, ten trh byl na sestupu. As soon as XS launched, přesně v ten moment, když se uvedlo XS, distributors started getting very excited. Tak se distributoři totálně nadchli. They're a typical, very conservative group of people. Hele, víte, že Japonsko, tak ty lidi jsou typicky hodně konzervativní. They're Japanese. Takový japonský, opravdu. Very serious. Hodně vážný. Until you give them some excess. A pak jim dáme trochu s XSem. And they go crazy. A jakmile jim dáte ochutnat XS, tak se totálně zblázní. We did this party in Japan when we launched. Hele, tuhle tu party, co vidíte na fotce, když jsme uváděli XS v Japonsku, and similar to your market, stejně jako na vašem trhu, 3,000 platinums came. 3,000 platinových tam přišlo. It doesn't matter whether you're young or old. Hele, tady absolutně nezáleží na tom, jestli jste mladý nebo starší. XS is a mentality. XS je mentalita, nastavení. It's how young you feel. Je o tom, jak vnitřně se cítíme mladý. It's the connection to that younger generation. Je to prostředník a spojení s mladší generací. When we were developing our businesses in North America, když jsme vytvářeli tenhle ten business v Severní Americe, being young at 23 years old, když jsme byli mladí a bylo nám 23, 25 years ago, 25 let tomu nazpátek, I'm getting old now, jo, vypadá, že trošku stárnu, there was not a long, lot of young people building the business, tak nebylo moc mladých lidí, kteří budovali tenhle business. And we wanted something in the business. A my jsme si přáli a chtěli jsme něco v našem biznesu. That was hip and young and relative to that younger generation. Co by dokázalo udělat to spojení, co by chytlo tu mladou generaci, aby přišli do našeho biznesu. Energy drinks were popular. Hele, energetické drinky byly populární. All young people knew about them. Všichni mladí o tom slyšeli. And it was something that we could take advantage of. A to je něco, čeho jsme vzali výhodu. So we could bring that younger generation in. Takže díky tomu jsme byli schopni přivést mladší generaci do biznesu. I was talking to the Diamonds last night. O tomhle jsme mluvili včera na meetingu Diamantů. And we were talking about how that is so important to them. A mluvili jsme o tom, jak je to hodně důležitý pro jejich business. As it is important to you. Stejně tak jako pro váš business. You want young people in your business. Vy byste měli chtít mít mladší generaci v vašem biznesu. Learning about how to run their own business. Tím způsobem, aby se učili, jak mít svůj vlastní business. Learning from the leadership that is here. Aby se učili od leadershipu, který je na tomto stage. Because whether you're young, protože je úplně jedno, jestli jste mladší, or you have some years on you. A nebo jestli už máte pár let zkušeností. This was in Japan. Hele, tohle to je fotka z Japonska. We were actually in Hawaii. V podstatě to z Havaje. This was a group of distributors. Tohle to je skupina distributorů. You can kind of see they're not all super young. Asi poznáte, že nejsou super mladí. But they are all crown ambassadors. Hele, ale všichni jsou to krajní ambasadoři. They are living an excess lifestyle. Hele, oni si žijou excessový lifestyle. They're having fun. Mají totální zábavu. And making money at the same time. A vydělávají hodně slušný peníze ve stejnou dobu. What are the things we found out in Japan? A tady pár věcí, na které jsme přišli. Which is happening here in your market. Který se dějou v Japonsku a dějou se i tady v tomto trhu. That new applications coming into the business. Že když vememe počet nově nasponzorovaných, nově zaregistrovaných lidí do biznesu. New people that are getting involved in this business. Počet nově zaregistrovaných lidí do MV biznesu. 70% of those new applications. Tak přes 70% těchto registrací. Are people who are using XS energy drink. Jsou lidi, kteří šli skrze XS energy drink. It's a powerful tool for your business. To znamená, XS je pro vás absolutně úžasný nástroj. To be able to contact and develop new business. Proto, abyste byli schopni kontaktovat a rozšiřovat svůj business. You can carry XS everywhere you go. Vy můžete nosit XS kamkoliv jdete. I encourage you not to drink it inside your home. Hele, já vám doporučuji, nepijte XS doma. Drink something else when you're inside your house. Vemte si XS ven a tam si ho vypijte. But when you're out in public,
tam, kde jste na veřejnosti. Carry your can. Tak, abyste to nosili sebou, když kdykoliv jdete. Have it in your car. Abyste měli XS-ka ve svých autách. Have it at your desk at your office. Abyste měli na svých cestách, když jdete do práce, do školy. Maybe your gym bag at the gym. Abyste to měli sebou hozený v tašce, pokud jdete do posilky. Because when people see it, protože když to lidi vidějí, they ask about it. Tak se na to budou ptát. What is that? Co to je? I've never seen it. Hele, já jsem o tom nikdy neviděl, neslyšel. Kde to můžu sebrat? That's exactly what you want. To jsou přesně ty otázky, které vy chcete. That's how you develop new relationships. To je přesně ten způsob, jakým vy nabudete nový vztah s novým člověkem. As you get more products like XS. Jakmile dostanete XS do pohybu. Whether it's a protein bar. Je úplně jedno, ať to je XS, ať je to proteinová tyčka. Or food bar. Nebo ať je to jakákoliv od Barbecue tyčka. Or something you can snack and eat on. Hele, úplně je to jedno, co prostě cokoliv můžete vypít nebo sníst. Those are tools that you can use. Tak to jsou pomůcky, které vy používáte. To develop more business. Na to, abyste zvětšili svůj business. When we looked at the productivity of people involved in Japan alone. Když se my podíváme na produktivitu lidí, kteří se zaregistrovali v Japonsku do tohohle biznesu. The people who were using excess energy drink. Tak osoby, které používají XS-ko a všechny pomůcky k tomu. Were 8 times more, 9 times more productive. Jsou 8krát, 9krát víc produktivní v tomhle biznese. Than people who were not. Než lidi, kteří je nepoužívají. It is effective. Hele, je to efektivní. It is a great drink. Je to úžasný drink. But it is also a great tool for your business. Ale na rovinu, je to úžasná pomůcka pro váš business. We all know about some of the greatest entrepreneurs of the world. Ale všichni víme o těch nejúžasnějších podnikatelích a inovátořích na celém světě. Like Steve Jobs. Jako je Steve Jobs. Created different computers. Hele, on vytvářel úžasný různý počítače. Changed the way we use computers. On změnil způsob, jakým se používali počítače. To a point where even kids today can use computers. On to dovedl do takové dokonalosti, že dokonce i malí děti dokážou to používat. That is your goal in the Amway business. A to je přesně stejný způsob a cíl, který vy chcete dosáhnout v Amway biznese. That's the role of XS. To je role XS v Amway biznese. To change the thinking around what happens. Aby změnilo myšlení toho, co se děje kolem dokola. And to use that as a younger generation tool. Tak aby to používalo se jako pomůcka pro mladou generaci. You know, David and I have a lot of fun all over the world. Hele, my si s Davidem fakt užíváme po celém světě. And we exclusively speak just to people like you. A exkluzivně mluvíme pro lidi jako jste vy. I think when I was introduced. Já si myslím, jak jsem byl uváděný. I've been around the Amway business today. Tak já jak jsem byl kolem Amway businessu dneska. Since I was 19 years old. Já jsem motám kolem Amway businessu od 19 let. We went platinum. Udělal jsem platinum. We went emerald. Udělal jsem smaragda. And this is the only thing we choose to do with our life. A tohle je jediná cesta, kterou my jsme si rozhodli pro náš život. Your life and your business. Protože váš život a váš business is important to us. Je pro nás důležitý. And we want to connect you guys with this younger generation that is happening. A to, co bychom chtěli, je pomoct vám v propojení s tou mladší generací. Whether they're different parties or events you have. Ať jsou to jakýkoliv party nebo různé společné události, které děláme. Whether it's new tools that we're going to talk about. Ať jsou to nové pomůcky, o kterých budeme mluvit. If you guys have an iPhone or a smartphone at all. A ať máte jakýkoliv chytrý telefon. You can go on to iTunes. Tak můžete jít na iTunes nebo Apple Store. And do me a favor. A jakmile vlezete na tenhle ten store. Download the application. Tak to, co po vás prosím vás chci, abyste si stáhli aplikaci. Called Switch Share and Duplicate. Switch Share Duplicate. Funguje to taky na Androidech přes Google Play. The reason why I say that. Ten důvod, proč o tom mluvím. This is going to be launching all over Europe this coming up in January, February. Protože je něco, co se bude uvádět po celém světě leden, únor. We've been testing it with a small group here. My jsme to tady testovali v České republice. And the numbers will blow your mind. Hele, a ty čísla vám totálně rozstřelí hlavu. As you heard Leszek say. Jak jste slyšeli, jak Leszek řekl? What we've already tested. To, co už jsme otestovali, it's happening all over Europe. Tak to právě přinášíme pro celou Evropu. You guys are an example. Vy jste ten příklad of what's happening. Toho, co se děje. This application was built to help you show the plan. Tahle ta aplikace byla vytvořena proto, aby pomohla a usnadnila ukazování plánu. To quickly show the opportunity. Tak abyste byli schopni rychle ukázat tenhle tu příležitost.
and the profitability of our great business. A profitabilitu a výnosnost tohoto toho biznesu. We've been using this in America for about a year and a half. My jsme tuto aplikaci používáme ve Spojených státech 1.5 roku. And every group like you, a každá skupina stejně jako vy, that has been using it, která ji začala používat, are some of the fastest growers in North America. Tak ty skupiny, které to používají, patří mezi nejrychleji rostoucí v Severní Americe. They're building it in all the different languages. Hele, oni ten business budují v různých jazycích. If for some reason you can't get it, don't freak out. Pokud ještě teďka jste k ní se nedostali, tak se nemusíte bát, nemusíte se strachovat. We're going to be spending some time teaching the leaders how this works. Nebojte, my o té aplikaci budeme mluvit s vašima lídrama, jak to funguje. It is a very exciting opportunity today. Je to úžasná příležitost dneska. As we connect young people to the opportunity, to the brand. Tím, že můžeme propojit mladou generaci s touhle příležitostí a s touhle značkou. I remember when we launched in the Czech Republic. Já si pamatuju, že když jsme to XS uváděli v České republice. Some of you guys were there. Hele, někdo jste tam byl. And the result of what's happened so far. A ty výsledky, které se staly za tu dobu. From that Czech meeting. Od toho bodu, kdy se to uvedlo v České republice, has changed the way the corporation thinks, tak se povedlo to, že se změnily věci v korporátu, ve společnosti. About what we can do. O tom, co my s tím můžeme udělat. I was just recently in Colombia. A právě jsem byl v Kolumbii. I don't speak Spanish either. Hele, neumím španělsky. We talked about launching XS energy drink there. Mluvili jsme tam o tom, že v Kolumbii budeme uvádět XS energy drinky. Maybe about 6 months ago. Tak 6 měsíců na zpátek. I was scheduled to go down for a big launch meeting like this. Hele, já jsem si naplánoval to, že tam přijedu a udělám takovýhle meeting. We had all the places organized. My jsme všechno připravili, zorganizovali. Everybody was ready. Každý byl ready. And the Friday before we launched the drink. A pátek předtím, než jsme uvedli drink. We had a 6 month supply, so everybody could get the drink they needed. Tak jsme domluvili se s firmou, že měli 6měsíční zásoby, byli na to připraveni, aby každý dostal drink. So the parties would be huge. Takže ta party měla být ohromná. But 3 hours after we launched, 3 hodiny potom, co jsme to pustili do oběhu, all the product was gone. Všechny plechovky byly v tahu. They learned that from you. Hele, oni se to naučili od vás. The problems you've had, ten problém, za který vy můžete, are good problems to have. Je přesně ten problém, který chceme mít. Every market that's done what you've done, kdyby každý trh udělal to, co vy jste udělali, are breaking new diamonds, tak to bude přinášet stovky nový diamanty, smaragdy, nový platiny. You are setting yourself up. Takže je to to, jak jste nastavili? For all of you, to, za co bychom vám chtěli poděkovat, všem vám tady. To qualify for LTS functions. Děkujeme za to, že se kvalifikujete na LTS výjezdní semináře. It's all the free access you can drink for a week. Hele, je to cool, že tam můžete prostě pít zdarma ty XS-ká věci. And trust me, we have a lot of fun. Hele, věřím, na těch LTS-kách je hodně zábavy. So as we talk more, takže to, jak jsme o tom mluvili už víc, as your future unfolds, to o vaší budoucnosti, we want you to understand XS is with you. My bychom chtěli, abyste si to XS-ko vzali s sebou do své budoucnosti. We're committed to your success. Abyste se zaměřili na svůj úspěch. And we look forward to having you as new platinums and new emeralds and new diamonds with us. A my bychom chtěli, aby z vás byli noví platinoví, noví smaragdi, noví diamanti díky XS-u.